povedlo se nám sem do České republiky dostat odborníky z Německa, z Holandska a z Dánska, což považujeme za velký úspěch, hlavně protože se jedná o lidi, kteří jsou v oboru velmi známí a opravdu věci rozumí. A doufám, že se nám podařilo lidi přesvědčit, že je potřeba ty věci dělat trošičku jinak a hlavně se na ně koukat trošičku jinak. Digital dermatitis came from 1974. This Mr. Mortellaro described it there, and it grows up that it's a problem in most of the dairy farms that we have in Europe, actually. So when we talk about a big problem in, for example, in Germany, when we go to the freestall barns, I would say that nearly 90% of the barns are affected with digital dermatitis. And then it depends on the farm how big the problem actually is. Do we just have it and it's good under control? But there are also some farms that have big problems with lameness and open lesions there. It's very important if a farmer knows what to do, then he doesn't need to be stressed, and he can do it in a relaxed and good way and in an efficient way. So if a farmer knows what to do, farmer sees what he has to do, then there's no problem. Každý dneska už se k tomu jako přiznává, že ty problémy má, dřív to nikdo neřešil, protože to nemáme, kráva se byla zabít. Zvyšuje se užitkovost, to znamená tlak na krávy, a tím, jak se zvedá užitkovost, tak vlastně to onemocnění je jako horší, nebo je viditelnější. Jo. Jsem zootechnikem teď u pana Gertnera, kde prostředí je super, všechno, ale digitální dermatitida tam je, protože ty zvířata usí tam nesou od doby, kdy tam byla zatažená kdysi před rekonstrukcí a máme velké problémy si s ní vypořádat. Začali jsme vlastně spolupracovat s farm systémem, začali jsme pravidelně koupat, stříkat paznechty, plus nám tam farm systém dělal přebroušení a ošetření paznechtů. U těchto krav se to zlepšilo. Je to dlouhodobý proces a jediné, co zabírá, je v podstatě prevence. Preventivní, systematická péče o zdraví končetin, tak abychom zminimalizovali výskyt už těch počátečních fází digitální dermatitidy. My se snažíme jako firma tyhle akce opravdu dělat pravidelně. Myslíme si, že ta osvěta je velmi důležitá, máme z toho dobrý pocit, když sem něco nového přineseme, a i když třeba se nejedná o naše zákazníky, tak prostě máme dobrý pocit z toho, že něco přinášíme tomu prostředí chovatelskému a posouváme to dál. A troufám si, že ten počet lidí, kteří s námi začínají spolupracovat, se čím dál tím zvětšuje a zvětšuje, za což jsme samozřejmě rádi jako firma, a doufám, že to vypovídá o tom, že to děláme dobře.